Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. A dneska to je PC Building Simulator 2. Nedávno jsme hráli, už to bylo docela dávno i na YouTube poměry, ale ještě to ušlo. Takže teď hrajeme jak jinak. Logicky dvojku, další díl, který je lepší asi podle mě. Jako už vidíte, že to stanoviště naše je tak dvakrát, třikrát větší. Já si vůbec nepamatuju, kde jsem skončil, takže se podíváme na e-mail, máme tady svůj tablet, což taky by se vědnice nebylo, možná bylo. No a tady to nám má přijít a tady to nám má přijít, tohle chce 3D Mark Time Spy Score 2000, prostě benchmark, aby to mělo 2000 score na nějakém určitém programu. A Insta a data, co? Takže nové SSDčko a do toho SSDčka logicky dát ten operační systém, takže jo. No, ale já nevím, jestli to mám naplánované. Mám tady nějaký kalendář, tady ne, kalendář, když jakoby od, jo, tady. Takže musím být 800 a ona je pátek. Takže týdo až pondělí a v úterý mám zaplatit a můžeme v zatím samozřejmě objednat tu to, co on chce. Už to můžu? Nemůžu. Takže tohle zvenčíme a jdeme na shop. A je to teda storage a samozřejmě tato hra je ta voda složitější než ta první. A data, to píče, a data ultimate, no a to musíte napsat najednou, tak to byla píčovina, že já jsem patu, jaký on chtěl tady, aha, a on chtěl 480 Titan, takže to nakoupíme a dáme si k tomu práci Titan. A tom ten budeme muset počkat, protože já nevím, jaký má součástky. Ale vlastně to se můžu podívat. Takže když dáme e-mail, tebe mám vyřešenýho a 3D Mark tam spy score. A když uděláme na PC statistiky, je to Obsidianová Corsair bedna, Mortony, leco, nevím, ale on má jenom 4 rámky, 750, co jsem měl nějakou chvíli. A on má jenom 4 rámky, jo. Tady ty, DDR4, je. Yeah. Tak víte co? Já mu koupím ještě jednu, to je bude mít 8, což bude dost lepší. Takže tomu koupím. Logicky. A 750, jako ujde to, ale není to na dnešní dobu úplně dobrá karta. Samozřejmě, já mu koupím to, co mám já, ne? 1070 Ti, ne? Je tu někde? 1070, tady ta. A to je moc drahý, na tomu jebu. 1050. On má, kde to je tady, IntiForce, ten jej nemám, nebo mám, jo tady tu, on má tady tu, takže on má 2 VRAM, jo, tak můžu opnout tady tu, tam má 4, a jako nevím, vůbec, nevím, jestli to bude fungovat. Vůbec. A můžeme tady dekorovat, tady můžeme, dokonce prostě nemusíme prodávat a kupovat a kokot opravovat jenom počítače, když budeme sem asi, jo. A tady máme normálně náš obchod, kam můžeme dát komp, tady jsem měl jeden. Takže někdy v budoucnu, víme, že prodáváme i klávesnice, mikrofony a takové věci, ale my jsme tady hlavně na ty počítače,
Takže tady máme hezky pokladnu a můžeme se vystavovat komputery a naše postavení vlastnoručně a cena za ně snad bude vysoká a prodáme to. Takže já teď odejdu z odsad. Jsem tady tato video bude hodně kecací, protože tady není to nějak akční, není tady zase úplně toho tolik co komentovat, ale s mojí blbostí a s mojí IQ minus 20 to bude snad alespoň trochu zábavné. Takže jo, hra vyšla docela nedávno, myslím, nevím, nebo to vůbec nevím, kdy vyšla, prostě jsem ji viděl na Steamu za to třeba dostupnou cenu, tak jsem si ji koupil a čau. Jednoduché. Tak, jo, tady jsou ty dva komputery, tady mám to sobota, neděle volno, že jo, takže jsme tady, jo, tak začínám tím jednodušším a vyzvedu si ty součástky. Součástky, tady mám stavební stůl, proč jsem to na stůl jako vědnice, já vím jak se, já toho jsem se bál, tutoriál, to všechny, já jsem nedělal úplně všechny, toto mě úplně nativě mrdá ta kamera tady, já jsem nedělal úplně všechny zakázky, i když tady ta je mega podobná, ale stejně mi to asi prcnou sem, takže tak. Nic nevidím přes ty názvy, děkuji mnohokrát. Ty tutoriály jsou velmi otravné a jebe mě, že to nejde vůbec přeskočit, ale úplně. Já vím, co mám dělat, prostě tam dát nový dátum flešku a olala. Wow, jsem nevěděl, teď to mám zapojit, jenko. Wow, to jsem opravdu nevěděl, víte že? No víš, já jsem hráč a trochu už se v tomhle vyznám. A že nejsem úplně lama o tom, je ok. Opravdu, hra. A tady není přeskočit, tady někde není skip tutoriál, nic. To je úplně volně. No. Ach jo. No tak ta nejdřív já mu chci změnit. Dobře. Tato peta je hrozná, musíme mu skopírovat to, hodíme to do disku, bum bum bum, hotovo, ale kámo, nevím proč ta hra to dělá takhle idiotsky. Samozřejmě, tohle fakt záleží na tom, co mají v tom gombu, takže já to prostě to. Jo, takhle, tak tohle jsem ještě nedělal, tohle, že já to fakt musím takhle, OK. OK, to už je složitější. OK, beru zpátky. Pojď sem. Close a restart. To bude opravdu záživné pro mě diváky, fakt díky. A tak to byla animace jednička jako. No, už jsme pátý level. Já. Jo, do tohle to chci nainstalovat a čau. Instaluj konec, jo, a to jsem mezi tím, co se tohle dělá, mohl dávno dělat tu další zakázku, hro, ty vůbec neznáš multitasking, hro. To je to od těch samých tvůrců, co dělali jedničku, boom, hotovo. A teď mě zase mě chci počítač, vypadá to, že mu počítač taky bude opravá, tak to máme. Snad si z toho ty flešky do píče vyndal. A jo, tady ten chtěl to z komory. Jo. Ne kámo, prosím neraď mi už. Už mi neraď. Mě ta hra normálně nebaví. Já to chci zjistit sám. OK, hro, tak ty jsi mě právě zklamal úplně nejvíc na světě. To dělá, jak bych to nikdy životně, ale v jednice jsem tohle dělal každý druhý počítače. A jo, dej son. Hlavně, už mám to za sebou. Bum bum, úplně ten samý program, co byl v jednice, já to chápu. Já jsem hrál jedničku, proč se vás to prostě každá hra nezeptá, hrál se předchozí díly a bum, přeskočí ti to tutoriál, že? Kolik budeme schválně FPS, ale vzpomníme, kolik? 7. Tak to je fakt slabý, mňácha. To je fakt slabý, no. Tohle je Tomb Raider nebo Uncharted nebo co?
Fakt záživný. Jmenuje se to asi Salax, nebo Salax. To vážně budu koukat tohle zasekanou op... Já to chápu. Je to prostě v píči, ten počítač má 6 FPS, 6,5. Což je úplně nevno, hratelný je tak 17 až do nekonečna. Jo, kámo, nevím kolik FPS byste museli, to pak byste to měli zpomalený, že jak byste měli to až 600 FPS, tak by to bylo slow motion, chápete? Tady má 21, tady už to docela jde. Já škoda doslova hry s mým starým kompem na 12 FPS a vůbec jsem se nestěšil. Takže nevím, co tenhle týpeček dělá. Dobré, ale už mám ty věci dávno pro ně připravené, chápete mě? To bude nejslabší, je ta grafika. A ty rámky, kde má jenom 4 rámky a to je na dnešní dobu má, protože aspoň 8. Jo takhle, a to si můžu rovno koupit, ale já nechci, když jsem utrácel dávno za mojí, dej mi pokoj hra, dobré, už si to můžu udělat sám, díky bohu hra, vypni to prosím, nebo se tady zabijem, uka kdy máš ty rámky, nikdy je nedávat podle vedle sebe, když máte jenom dvě, to si pamatujte, takže já to pracnu sám, ne, tam fí. Tak, to máme boom, grafiku, odpojíme ze všeho, boom, konečně se dostáváme k té. A tady to on děl, a tady ty jsou z jiných kompů, takže jo, já vlastně musím, já musím dát do prdele i tohle. Protože ta grafika je velká, což já jsem měl stejný problém, prostě grafika, když je velká, jak zabere vám. Podle mě jsem to trošičku přehnal s tou silou. To je myslím, že grafiku může dát jakoukoliv, jen prostě, aby se to tam vešlo. Že jo. Procesor musíte dát ten, co je na základní desku vaší. Myslím. Myslím, že to tak je. A rámky musí být taky na podle základní desky. Ten, ne, a podle mě grafiku může dát jakou chcete, no to je jedno. A uvidíme, no. No, zlepšilo se to, jo, zlepšilo, 100% se to zlepšilo. Já mu tam dám kryt, já nevím, jestli to bude stačit, víte. Ale jo, asi jo, nevím. To ukáže až pozdějiš. A já jdu mezi tím na správně, než se to dodělá, že už tohle máme, hotovo. 400 to jde. A už máme 4,5 hvězdičky, to je dost, a chce to ty 2000, jasný, jasný, jasný. Já nevím, mě ty ve food jako chybí nějaká ta víc realistická, no ne realistická, ale vlastně, že teda ty lidi budou tady chodit, já ty kompy budu muset níst a dávat je sem, což vlastně se dělá, ale teda kdyby sem chodil lidi, chápete, já bych mohl najímat lidi. Co to je? RTX 1080, 2080, mají tu 4090, co teď vyšla, tu asi ještě ne, co? Ne, mají tady nejvíc 2080 i. Škoda. Ani 3090, jo, to nemají. Ani 3000, jo, ale docela chabí, hoši. Když nemají ani 3000. A to už vychází jako 4. Tak co, jak tady to má 25, to jsme od... To chtěl? Jo, dobré, 2000. Co jsem musel chvilku, že to že chtěl ty... Tak, to máme, pošleme mu to na zpátek. Blum je maximálně spokojen, co se jí nedělím, když jsem tolik dával za tu... Jo, skoro... Víte co?
téhle epizodě už to dělat nebudu, ale možná příští epizodě, pokud se vám tohle hra bude líbit, tak... Ty vole, my jsme vlastně další level, takže tady to všechno do prdele. Tady ten chce customize, purple. To je fialová, myslím, tak. A heart emoji, to je tady i žibar, víte. Takže tohle, víte co, to bude všechno, dejte sem. Vezmám ho tu vždycky většinou, to je po dvou. A ukončíme, počkej, co chci ten druhý, že bych si to rovno objednal. Replace motherboard. Replace PSU, nevím co to je PSU, ale motherboard je tady. Dobře. Já nevím co to je to PSU, ale. Jestli nějaký software. I don't fucking know. Je to e-mail. PSU. Co to je PSU? Já znám CPU, ale neznám PSU. PSU. Mám si tu čas, kterou já ještě někde mám. PSU chat, co ta chat, co to je PSU? What the fuck is this? Nevím. Já mu to až přijde. Ale fakt nevím, co to je PSU. Já fakt nevím. PSU. Znám CPU, GPU. A co to je zkrátka CPU? Ta PCU. Ne, hovno, co tam bylo? Kámo, se mnou bak, já být tady ten. Víte, co mám první počítač, jako bavilo by mě to, co ne, že ne, já se počítač těch vyznám a baví mě to. Nevím, proč tam bylo tolik krabic, jo, customize, to vám ještě ukážu, jak se customizuje, to bych neměl mít tu trap, už jsem to dělal tak tisíckrát. Ale je to úplně jednoduše, jak chce purple, takže tady purple, a vemu, zkusíme tady tu, a začneme to spravovat, zkusíme trochu tmavší spíš. Můžeme ty barvy samozřejmě mixovat a tak, ale většinou dělám jednobarvní. Možná bych mu udělal nějaký. Oh. Ta fialová je jako docela dobrá na komu, ona se to nezdá, že to je hlučíčí barva a tak, ale jako ona je fakt docela jako good. A já bych mu dal takový světlejší puntík, sem, osem, boom. Chtěl to na sklo? To zjistíme, ale myslím, že ne, ale ne, někteří to chtějí na sklo právě, někteří ne. Tak to já to mám zatím okolo. Takže ještě to bylo co největší, aby to šlo co nejrychleji. Teď mi někdo napsal, jo, nechtěl to na sklo, good. Tady se to nedává a tady to je. Je takhle, aby to vypadalo něco líp, tady. Já jsem dal ještě, jo, to je jedno. To dáme na to ty sticker právě, víte? Jo, tady je, víš. Case, customization. Soft H, jo to je guma, aha. A on chtěl srdíčka. Srdíčka emoji. Boom. Boom. Bude se počítat i tady to. To nevadí. Bum. Bum. To je vše. Tak. Hotovo? Pracne mu to sem. Asi nebude rád, že to má asi jedno navíc, ale to vůbec nevadí. Tady kolek. Bum. Delete. Máme zase ve součást. Jo, zaplatil jsem to je dobře. Replace motherboard, ok, zkusím to, ale nedávám tomu moc. To nevím, co to je to PSU. Ne, to jsem nechtěl. Vždycky to přední, no to je jedno, jakoby jo, to je jedno. To je to chtěl motherboard do píče, k tomu musím odpojit úplně všechno. Grafiku já musím dát do prdele. A tohle taky, musím jít všechno jít do prdela. Ale počkej, když replaceujete motherboard, jakoby základní desku, tak jako musí všechno dobít, to je ta základní. Ne, počkej, oni chtěli vlastně jenom replace, on nechce nebo že? Oni chce jenom replace, no. Protože...
Musím dát i rámky do prdele, tohle do prdele, tohle odpojit, tohle odpojit, ještě něco, ještě jeden kabílek, tak. Jestli jste někdy dávali novou základní desku, jak víte, co to je. Já jsem ji dával, ale musel jsem koupit všechno, protože každá má jedna z kromě grafiky. Už dáváš, protože do hajzlu tohle. No to je jedno. Tak, tohle je tady úst. Matrbonac. Ten kontrol úst je ta sama, je. Tak. Ten droj, myslím, že jsem dal nový do tohle kompu, kde jsem měl novou grafiku a chtěl jsem prostě, aby to utáhla, že jo. Ten zdroj, aby to utáhl, tak jsem koupil, nevím kolikátku, 1000, myslím, že jsem dal 1000 voltů. Nebo vatů, nebo co tam je. Tohle otevřem. Procesák by měl jít jako první. Takže super stejný, že? Bum, zavřít. Tak, teď jdeme na ty, nebo já tam dám tu postu. Já mu ji tam dám, paměť. Paměť asi. Kliká mě, co neděje. Děkuji. Owned by tady. Bum, tohle se automaticky zavře. Jsem nechtěl, teď musíme dát tool. Termální pastu a nejzábavnější část a ta nejvíc stresující, kromě zapínání toho počítače, když ho stavíte. Ale když jste hráč, tak byste správně tohle měli umět. A remove components, jo, větráček. Samozřejmě, asi takhle. A grafárnu vrátíme. A kabelky, takže zapojíme. Ta kamera je tady docela nevýhoda, protože někdy občas fakt nevidím. A nevím, co to je PSU. Počkej, PSU. To je zdroj? Počkej. Jo, PSU je zdroj, aha. A to chce taky nový, takže tohle, tohle, tohle. A dám nový PSU, že jo. Ale to mi přijde až zítra. No tak do té doby to můžu, že jo. Do té doby můžu jakoby zapojit kable to ostatní. Tak třeba tady to. Tady to. A tady to. Že? Tak, HDMIčka zapojíme. Tak, kombi měl být ready. Já jdu ještě koupit to PSU. S tím, že on to PSUčko měl. Jo má. Já jsem ho vlastně odstranil, co tak to tady nebude. Shit. Kde je? Tady power supplies. Jo, on je rozbitý, že jo. Hm? Počkej, jo. Vidím, že to neukazuje. Jo, to je na to, to nic, to nic. Takže, teď jsem se to trochu zamotal. To si fakt mám pamatovat, to nemůžu nějak to. OK, no. Počkej, když to tam namontuju. Jen takovej zkouška. Jen zkouška teď mám. Jo, teď dám tablet. Dám tady PC stats.
Počkej. To je ono. PC stats a jo, tady. No a dám koupit a asum. A koupit teď. Tak by to mělo zítra přijít. Jo, takže tohle budeme být. A dámy a pánové, já se tady loučím pro toto video. Takže dámy a pánové, já jsem vám, pokud to bylo takový nudnější, nezáživný, ale chtěl jsem vám to ukázat, abyste viděli, že ten druhý díl vyšel, já o tom neviděl, viděl jsem o tom až teď. Takže to ukazuje dokonce reálný datum. Ne, neukazuje vůbec. Takže, ale čas jo, datum ne. Jo. Takže já se s vámi loučím, zanechte like, odběr a sdílejte tohle video. A pokud se vám líbí tento malebný obchůdek, přijďte to naštívit, takže dámy a pánové, já se s vámi loučím, pizzu tu máme jako konkurenci, já si myslím, že to je skvělé. Dámy a pánové, dejte like, odběr, sdílejte tohle video, napište hezký komentář, já se s vámi loučím u dalšího videa, čus.